V neděli 27. ledna pořádala Společnost katolického domu Bučovice v kině Brigáda besedu Přežila jsem gulag s Věrou Sosnarovou. Milí hosté, domácí i přespolní, dovolte mi, abych vás nejen jménem svým, ale jménem Společnosti katolického domu přivítala na dnešní besedě s ženou, která když řekne, že měla ten život těžký, tak ho opravdu těžký měla. Ženě, před kterou se já sama osobně i lidsky velmi skláním a velmi ji obdivuji. Ženě, která prožila spoustu let, těžkých let v gulagu. Věra Sosnarová převyprávěla svůj životní příběh, kdy jako 14-letá byla společně se svou matkou a sestrou deportována z Brna do Sovětského svazu. Zde zažila hrůzy stalinského teroru v nápravném pracovním táboře na Sibiři a popsala další epizody z jejího nuceného života v sovětské zemi. Zpět do vlasti, Československa, se pak mohla vrátit až po 19 letech.